Zdar lidi! Tak jsme tady zase. Je tady další dominutovka dneska. A pro dnešek jsme si řekli, že si zase dáme něco k pití. No a zvolili jsme tohle Ace Coffee. No a proč dneska zrovna to Ice Coffee? Ice Coffee jsme dneska vybrali proto, protože jsme zase chtěli dát na nějaký tip jednoho z vás a konkrétně teda jednoho z toho nejvěrnějšího z vás, jeden z našich nejvěrnějších fanoušků, což je Petr Peťulík. Takže Peťo, tebe zdravíme. Petr nám dělá i moderátora, když třeba děláme premiéry, takže děkujeme ti za tuhle pomoc, za tohle moderování a dneska jsme teda na tvoje přání zvolili litr tady toho Ice Coffee. Tak, jak Luboj řek, dáme si dneska teda litr Ice Coffee. Tady důkaz, že je to litrovka. Je to prostě velikosti krabicového mlíka. Dáme si to přímo z té krabice. No jasně, aby to bylo takový jako, že jo. Říkali jsme lej do sklenice, ale to by nebylo asi ono, takže dáme to takhle z té krabice. A aby se nám to líp pilo. Tak si to tady na jedné straně odjistíme. Protože pak poteče vzdolu, že jo. Ustřihneme si rok, přesně tak. Tak ukáž, no. Teď už to musíme dát, ale bez střihu, abyste viděli, že prostě je to origoš zabalený. Takže takhle si ustřihneme ten roh, odšroubujeme si to. Tak. No, je to nějaká ta slída, dobrý, to se odtrhá. No a čeká nás teda litříček tady toho chlazeného nakopávače. Takže no. To nás asi pěkně nastřelí, ne? Nějaký ten kofein v tom asi bude, to kafe. To takže sice jo, a hlavní je, že tady to je dost citý. Kdo jste to někdy pil, tak stačí to půl litrový a člověk je naplněný, ty vero, že si přijde, kdyby něco snět. Citý asi je, no, je to 70% polotučného mléka, to obsahuje, to asi 4% káva, pak je tam nějaký cukr přidaný a to, takže vzhledem k tomu, že to je to mlíko s tím cukrem, tak to bude takový sítící asi, ale uvidíme, no, musíme to dát do minuty každopádně. Litr mlíka, co jsme dělali, to bylo nějak do 20 vteřin, ne? Je to tak. Tady to je konzistenčně docela podobný, takže snad to zmákneme. Takže, ale oni to pěkně, jako kafe, italský kafe. Já to jako měl jsem to samozřejmě, ale už hodně dlouho, takže, ale dneska si to asi moc nevychutnám, no. Já jsem zvědavý, zvědavý, jestli to jak se to bude pít, jsem zvědavý, no. Jdem na to prostě. Tak jdem na to, tak to odstartuj. 3, 2, 1, teď. Je to tam? Ty vole, to je jak to mlíko, 20 vteřin. Easy money, yeah. Ty vole, nedělá mi to ke konci už dobře. Tady důkaz jenom. Jenom pár kapek, ale. Jo, ty až teď, jo? Ne, to byl taky důkaz. To byly taky kapky, jo. Takže přibližně stejně jsme byli. Je to tak. No, ty jsou asi o já jsem byl jako o něco dřív, samozřejmě. Ty vole, to ale jako docela to šlo dobře. Je jako o moc hůř než to mlíko, to určitě teda nešlo, si myslím. A chuťově je jakoby lepší, no, samozřejmě. Už to nešlo, no. ale nějak prostě ke konci už jsem měl. No, tak ono, nalej tam litr takhle jako v zátahu. Přece jenom, ty ver, podívej, přece jenom je to litr, no, jasně, no, tak jako, já nevím, no. Litr? Polovina žaludku asi, ne, no, možná, ani, možná, že tři čtvrtiny žaludku, no, takže prostě prostě není to jednoduchý, ale jako zvládli jsme tu dobře, si myslím. Takže už víme, že teda litr nějakýho mléčního nápoje, ať už mlíko, ice coffee, nebo něco v tom smyslu je jako easy, no, takže hod příště, až budeme dělat něco tady té konzistence, tak budeme asi muset zvýšit na litr a půl, nebo aby to byla nějaká výzva trošku. Takže pište nám nějaký tipy. Určitě, na další nápoje. Vždycky přemýšlíme, co nějaký ty nápoje, jaký, aby to bylo zajímavý něco.
tak nám něco napište a ať si můžeme inspirovat, ať si z toho můžeme vybrat. Je to tak. No, takže je tady druhá část dnešního videa a to znamená otázky a odpovědi. Je to tak. A jako první otázku. Pro dnešek zase dvě, teda jsme vybrali dva z vás, klasicky. Klasicky. Jako první otázku tady mám od uživatele No Name. To je co za jméno? To je No Name, to je bez jména. Ten bez jména. Takže zdravíme tě, No Name. A píše, zdravím, mohu se zeptat, kdo z vás stříhá videa? Nebo celkově, jak to máte s editováním? Jestli to máte rozdělené, nebo všechno dělá jen jeden? Tak jak to máme, Luš? Nebo tak to řekni ty. Tak já to řeknu. Tak to řekni, je to nezní tak výše, jak jako... Tak... Bude zní líp možná, když to řekneš. Jo, tak. Nebude to znít tak namachrovat. No, myslím si, jako to jako... Zažít, co řekneš vlastně, ale... Jak to říct, tak až z toho vyjdu co nejlíp. No. Ne, řeknu tak, jak to je. Jako veškerý editování, střihy a hraním si s videím má na starosti Luboš. Já jsem tady jen herec. Nebo herečka. Jenom křoví. Já se vůbec nepodílím na stříhání. To je čistě Lubošova partie. Je to tak, no. Co se týká vlastně YouTube i Instagramu, tak všechno spravuju já. Takže jenom abyste věděli, když něco třeba jako... Zkazí. Ať už zkazím, nebo zase něco se povede, tak je to... Je to Lubošova práce. Je to moje vina. Je to tak. Hlavní důvod je asi ten, že Luboš je do toho víc nadšen do těch věcí. A že s tím začal jako první, díky tomu. Asi, no. A už se je posunutý tak ode mě, že asi... No, tak jako ty nemáš vůbec žádnou praxi ve stříhání, že jo, vůbec nikdy nějak nestříhá jako videa. Rost náš kanál, tak rostlo i Lubošovýho editování. Tak jako trošku se to zlepšuje asi, no samozřejmě, že rezervy jsou tam jako obrovský, že jo. A kdybych začal asi stříhat já, tak to zase prostě bude o level jinam, no, takže je to celý na Lubošovi. Ale mohl by se třeba starat o Instagram, že jo. Instagram třeba taky jako zpravdu celý já, tam není potřeba žádný Chceš se tady pohádat nebo to? Ne, ale něco jsem chtěl říct a teď jsem na to zapomněl. Jo, tohle, že s tím nadšením a toho, že mě to jako mnohem víc baví, no jako upřesnil bych to tak, že z kraje to určitě jako tak bylo, nebo prostě jsem do toho byl takový nadšený. Teď jako ten střih mě zas až tolik nebaví, ale baví mě všechno okolo, jo. Baví mě teda to natáčení samozřejmě nejvíc a pak mi strašně baví, že jo, ty reakce na to vaše, ty komentáře a jakákoliv vaše zpětná vazba. Jo, takže jakoby to stříhání zas až tolik nebaví, protože to fakt taky zabírá hodně času, kolikrát radši bych šel prostě dělat něco jiného, prostě, nebo cvičit cokoliv, jo, a prostě musím jít stříhat. Ale prostě pro vás to udělám, no. To je hezky. Takže asi tak, no. Samozřejmě, no, dobrý by bylo taky jako se v tom posouvat furt, abych byl schopný to dělat třeba rychlejš, no, ale já se s tím vždycky většinou dost piplám, takže to trvá docela dlouho, no. Takže asi tak. Takže přejdeme k další otázce. Myslím, že jsme odpověděli dostatečně. Jako vždy. A jdem dál. Další teda otázka je od Martina Bartoše. Zdravíme tě, Martine, děkujeme za komentář i za otázku a já to celý teda přečtu. Blahoželám, teda Martin je Slovák ze Slovenska, takže blahoželám, som sice fanda Martina, ale co už. Mně je vážně úžasný výkon, Luboš, to byla teda pod videem Magnum do minuty, takže já ti děkuju za pochvalu. A ta výzva by mala být někdy medvídko na množstvo. To by som si pozrel, jo, ty gumový medvídky, že bychom někdy mohli udělat, no uvidíme, nevylučujeme to. Super, jen tak dál. A otázečka teda, kterou nám napsal, kde berete takovou chuť do života, tu dobrou náladičku? Kde ji bereš? Tak já bych začal tím, naozaj, kde ji nebereme. Povedaj, kde ji nebereme. Jo, protože jelikož se to tam objevuje často, žádný podpůrní látky jo, to, v tom nehrajou to, roli. To určitě můžeme jako zdůraznit, protože to tam kolikrát jako... Martin si myslím prostě, že tak na nás někdy působí, protože on má jako přirozeně ty oči, že má prostě jakoby uší, jo, na výšku, že nemá tolik prostě odevní oči jako klasicky, jo, že má přivřenější a jak se jako tlemí, každý hovadí
tak hold možná tak působí, ale to jsi dobře zmínil, že to určitě ne. To není ono. Takže to není zdroj té dobrý náladičky. Ale jinak tím se prostě člověk narodí asi. No, jako je to tak, no, prostě tak jako... U toho videa je to samozřejmě ještě víc, jo, protože to zrovna děláme věc, co nás baví, no. Tak samozřejmě člověk má ještě lepší náladu. Jasně, jo. No, a... Je jasný, že když asi budeme stát před tabulí a no. Až špatná otázka, tak... tak a to jako, že jo, natáčíme to pro vás, takže snažíme se, aby to bylo zábavný, aby to trošku, aby jsme to nepůsobili nějak vospale nebo to, samozřejmě prostě... Jinak pak člověk, když je doma, že jo, já nevím, tak nejsme furt takhle rozveselení, nadšení, ale... Já jo. No, taky ne, ale taky ne. Ale Luboš je úplně nudný člověk, jako na mě. Jo, to je pravda, úplně totálně, jako jinak, no. Ne, prostě je to v tom, že prostě musíte dělat to, co vás baví, nebo aspoň já to tak mám. Pokud já prostě dělám to, co mi baví, tak jsem u toho veselý, mám dobrou náladu. To si řekl fakt dobře. Jako takže pokud chcete mít takhle dobrou náladu, jako máme my, najděte si něco, no. Co vás baví. A další věc je, že prostě ten jakoby náš typický humor, si myslím, no, že prostě to je jako nezaměnitelný, to asi jako takový humor, jako my máme mezi sebou, jako když s někým dalším jiným, třeba já jako nemám osobně, prostě ten humor je typově hodně stejný a to tomu si myslím taky jako hodně přidává. No. Takže tady ten humor, děláme to, co nás baví. A prostě vznikají z toho zábavné situace. Švandovní, no. Takže... Švandovní. Chuť do života a dobrou náladičku, no. To je asi... To je asi všetko. Tak nějak myslím, že je zodpovězený dostatečně. Takže snad ti ta odpověď takhle stačí a děkujeme za otázku samozřejmě. A další vyzýváme zase samozřejmě vás další, kdo máte nějaký dotaz na nás, napište nám ho pod tohle video a budete možná v některé z dalších dominutovek části otázky a odpovědi. Je to tak? Je to tak. Je to tak, takže teď už nezbývá než jen, abyste se podívali na náš Instagram klasicky. Sdíleli nás všude. Dali tam ten like. A odebírali nás. Přesně tak. Odběr tam dejte. A tím vlastně způsobíte, že se nám bude dobře spát. Jo, a bude jí dobrou náladu. No, asi tak. Takže se mějte pěkně a já si myslím, že pro dnešek je to teda fakt všechno, no. Jako ice coffee už mi docela slehlo, musím říct, takže jako pohoda, jako fakt příště asi budeme muset dát nějakou ten litr a půl, nebo mě by třeba osobně zajímalo, jestli bychom byli schopni dát 2 litry něčeho. Ne třeba takhle na rychlost do minuty, ale jakoby tak nějak na pohodičku, třeba do 10, no do 5 minut třeba 2 litry něčeho. Nechme si to na rozmyšlenou. Já prostě mám prostě takovou jako... Zjišťovat ty hranice, víš, jakoby, zajímá mě to prostě. No, každopádně pro dnešek. Pro dnešek je to všechno a budeme tady pro vás zase další středu. Je to tak? Tak jsem to dobře apinul a nezapytal jsem to. Dobře, jo. Takže pro dnešek na shledanou. Čau.